Quante volte nel Vangelo sentiamo Gesù che dice? Kolikrát v evangeliu slyšíme, že Ježíš říká: Nebeské království je jako. Dnes vyjdeme právě z počátku jednoho podobenství, které najdeme v Matoušově evangeliu, kapitole 22, první, druhý verš a následující. A Ježíš k ním znovu mluvil v podobenstvích. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden král vystrojil svatbu svému synu. Toto je osud dějin, toto je cíl dějin. Svatba syna. Král, otec, připravuje v průběhu dějin svatební hostinu pro svého syna, Ježíše Krista. My častokrát nemáme na zřeteli tento konec. Jsme uchvacováni nahodilostí, která se nám děje každý den. A neprožíváme onu skutečnost, která je radostná a také motivující a dodává naději. Pomysleme, že to, co děláme, a hlavně kým jsme, je součástí celé této perspektivy, beránkovy svatby. Ježíš již přišel, ale víme, že se vrátí podle svého příslibu a navrátí se jako ženich. V časovém rozmezí mezi prvním a druhým příchodem máme čas církve, čas Božího lidu, čas spasených díky krvi, kterou pro nás Ježíš dobrovolně prolil. A podobenství pokračuje tím, že tento král posílá své služebníky, aby přivedli pozvané. Vysílá je dvakrát. Toto nás odkazuje na historii vyvoleného národa, Izraele. Nejprve skrze proroky, které pán posílá, čili boží služebníky, a pak skrze svého syna. A jejich odmítnutí, nepřijetí, musí pro nás být výstrahou k uvědomění si, že si můžeme nechat ujít příležitost, kdy nás pán přichází navštívit. Určitě nejsme o nic lepší než naši otcové. A to přesto, že na hostině se podává jídlo z hovězího masa a tučných zvířat, čili jsou to lákavé chody. Co však pozvaní služebníkům odpovídají? Většina z nich je prostě zaměstnaná svou prací. Já musím na pole, já musím pracovat, já se musím oženit, já zas musím toto. Jsme zabráni do svého života a zaujatí svými plány a svou perspektivou, která je velmi omezená. A nedíváme se na tu konečnou perspektivu. Jdeme po etapách. Poddáváme se rutině. Jsme jí omráčeni. Neboť jsme živočichové návykoví. A proto častokrát žijeme svou víru deprimovaně. Protože nemáme perspektivu. Chybí nám nádech cíle. Toho, že tvoříme součást Ježíšovy nevěsty. A někdy jsme ponořeni do relativistické mentality. A ta nám také není ku pomoci. Protože ta nám říká, že je všechno stejně jedno, ať dělám to, či ono. Bere a zháší nadšení, zájem a úžas. A díky tomuto složení přicházíme mnohokrát o příležitost, která naším životem prochází, a my ji nedokážeme zachytit. A co dělají ostatní pozvaní? Nejsou jen lhostejní a bez zájmu. Reagují s opravdovým odporem, násilím, že dokonce zabíjejí královy služebníky. Taková je realita. Dochází k duchovnímu boji. Království Boží, které je ohlašováno při evangelizaci, naráží na odpor. Zlo se snaží čelit nastolení Božího království. A my si tohoto duchovního boje musíme být vědomi. Víme, že Boží království každopádně roste, šíří se, v každém případě. Ale existuje nepřátelská síla, která se mu staví na odpor, až do té míry, že chce zhatit zvěstování dobré zprávy, kterou je pozvání na svatební hostinu s Ježíšem. A co tedy činí král? V určitou chvíli vysílá své služebníky a říká: pozvěte tedy úplně všechny. A tak se zahajuje čas církve, kde se mohou účastnit nejen ti pozvaní, ale úplně všichni. A to tak, že se nakonec celá svatební síň zaplnila. Ale nestačí být jen pozvaní. Je třeba být i vyvolení. Je třeba dát na pozvání vhodnou odpověď. Skutečně, s čím se král setkává? S člověkem, který na sobě nemá oblečení na svatbu. A tak ho vypovídá ven. Říká mu: odejdi z této síně, tam, kde bude pláč a skřípění zubů. Nestačí být pozvaní, je třeba být vyvolení. A ono vyvolení závisí na nás, na naší odpovědi. Tedy odložit starého člověka v sobě, zříci se ho
a obléct si nového člověka. Odít se do Ježíše Krista, neboť on je tím novým člověkem, který v nás musí růst. Oblečte se do Krista. To je to pravé oblečení na svatbu. Skrze křest, skrze svátosti. Žít důstojně a věrně křesťanský život se vším všudy. To je naše perspektiva. Účastnit se Beránkovy svatby a s Beránkem, protože jsme povolani být součástí jeho nevěsty. To je naším údělem. Žijme ho s radostí a přemítejme o této ikoně, která je odjakživa v Božím srdci a která se nakonec uskuteční. Nechejme se uchvátit touto poslední skutečností, abychom žili a sloužili s větším nadšením a zápalem. Srdečně vás zdravím od Tiberiadského jezera. Lasciamoci prendere da questa realtà per vivere, servire con maggior entusiasmo, con maggior ardore. Tanti saluti dal lago di Tiberiade.